Hledáte byt, kde si můžete vybudovat bydlení dle vlastních představ? Jmenuji se Hanka a právě jeden takový mám pro vás v nabídce. Byt je určen k celkové rekonstrukci a vidím zde možnost jej využít i jako investiční příležitost. Největší výhody: klidná lokalita, příjemné prostředí, výborná poloha. Dům je cihlový a náleží k bytu dva sklepy. Ráda vás provedu celým prodejem, případně rekonstrukcí. A pokud vy plánujete prodat svou nemovitost, jsem zde pro vás. Přeji vám slunečné dny a hlavně buďte bez starostí.